v různých dobách využívala, teďka, když budu mluvit o České republice, různě intenzivně, většinou v závislosti na jeho podpoře, protože ona to není metoda úplně přirozená, je to biotechnika nebo biotechnologie, obnáší určité zvýšené náklady, ale měla by v tom finále přinášet potom vlastně narozená, v našem případě telata, která budou z vybraných rodičovských párů a ve větším počtu, ve větších počtech. Což zase může být plusem pro plemenářské organizace, které se budou